Ahoj lidi, zdravím vás, jsem Surfal, vítám vás z dalšího videa. A toto je takové nové video zase z nové série, toto je druhá série normálně single player Minecraftu. Já jsem myslel, že napřed něco jako naše taková větší série Minecraftová bude ten PvP craft, nicméně tam nám udělají vibe v nejbližších dnech, takže vlastně všechno, co jsme tam doteď stavěli, se zmaže. Jak jsem si řekl, tak to na ně kašlu. Takže my se pouštíme takhle do nové série tedy. Já jsem jenom koukal, že bych si měl možná schodit trochu zvuky. Master volume si dáme na nějakých 20. Tak a my si teda založíme normálně singleplayerový svět bez... Počkat jsem to řekl. Jo, singleplayerový svět se survivalem. Jak můžeme vidět, tak mám úplně prázdný tady světy, prostě mám teďka úplně přeinstalovaný počítač, mám půlku dílů v počítači nových. Ale to je jedno, to teď to vám budu ještě tak vyprávět, když nějak budu mít nějakou mezeru jakoby při hraní a nebudu mít co říkat. Takže teďka si dáme vytvořit nový svět a dáme si SPLPS2 Single Player Let's Play série 2. Tak, Game Mode Survival, určitě. Tak. Generate structures, jasně. Default. Já jsem přemýšlel, že si dáme... Helejte se ten Amplified, to by mě taky zajímalo, co je. Ale... Tady, ne, nechci se projevovat. Já jsem přemýšlel, že si dáme ten Large Biomes, protože... Oni je to takový realističtější, že prostě nejdete minutu dvě po sněžným biomu a najednou poušť. Ale zase ty biomy jsou fakt obrovský, já jsem jednou si to načet, zkoušel jsem si tam hrát a teďka 20 minut jdu po sněhu, furt sníh, sníh, všude sníh, pak jsem konečně narazil na pláně. Takže ty biomy jsou tam fakt megantický, ale my si teda necháme default, tak nějaký seed, tak třeba, co bychom si mohli dát za seed, tak já tady, ty jo. Prostě my myslíme nějakou blbost 1397, třeba allow cheat snow, teda off, a bonus chestu, tu jsem přemýšlel, že si dáme, ale nakonec jsem si řekl, že si ji nedáme, aby to prostě bylo jako ten starý Minecraft, když tak řeknu. OK, takže dáme create new world, tak a generuje se nám nový svět. A teď nám tam skočí brutálně nízký FPSka, teda brutálně nízký FPSka, já jsem nevyslovil R, správně. Já tady takhle vidím 4 FPS, no. Building terén. Tak. Dobrý, 20, 30. Výborně. Taking inventory. Jo, hele, mám nový skin. To vám taky chtěl říct. Tak. Takže, my jsme se opět spawnuli v mém nejméně oblíbeném biomu, my jsme se spawnuli v džungli. Takže to napravíme tak, že z ní hned odejdeme a já vůbec nevím, proč mám taková nízká FPS, nemám něco špatně jako tady v detailech. Musím poladit detaily, protože... Tak, moment. Ne, to jsme nechtěli. Video settings a... Já mám tu něco blbě. Já mám tu náhodou něco blbě. Dáme si... Schodíme render distance na 8 chunks. To je normál, myslím. Hlejte se, tohle není normální. Co s tím počítačem je? Takovýhle lagy. Jako vždycky, když se podívám tále na ten strom, tak je to... Co s tím počítačem je? Když před chvílí jsem se zkoušel natáčet, tak vydržte, já pouznu nahrávání. No, tak OK, já jsem musel vylézt z té džungle, protože tam bychom měli šílený lagy, já nevím proč, mě se to v té džungli šíleně seká. Opravdu mě se to v džungli šíleně drbe, takže... ona je tále takhle za náma, tam já už do ní nechci vracet, protože... Prostě z nějakého neznámého důvodu si můj počítač usmyslel, že v džungli se prostě bude drbat. Jehle ovce, to máme hned štěstí, takže my se tady nazbíráme vlnu.
Tak, je mi líto ovečky, ale nemám nůžky, takže vás nemůžu ostříhat a musím vás proto zabít. Ale stejně nechápu, ty, já tady mám teda nově počítači ty sedmičky, já vím, vysmějte se mi jasně, já vím, že jsem je brutálně zhejtoval, pořád ji nemám rád, ale jak si už plno věcí prostě nebylo podporováno se XPčkama, jako, takže jsem musel přejít na Windows 7, a co mě to štve teda, no a, čekejte, já si trochu zkusím naklopit ten mikrofon, tak a, mám ho za play. Jo, mám. Tady právě já mám podezření, že ty sedmičky šíleně zatěžují počítač, že si tam dělají nějaký svoje výpočty na pozadí, nějaký svoje mega výpočty. A hele, abych si něčeho mohl najíst, máme něco, máme jabko. Jsem našel cestou. Že si tam na pozadí to již provádějí nějaký svoje mega výpočty, protože tohle to není možný. Prostě já tady mám vpravo nahoře ten, možná bychom si mohli natěžit nějaký dřevo, co myslíte? Já tady mám vpravo nahoře ten ukazátor, ukazatel vytížení procesoru a těch ramek. Ten počítač je teďka jakoby v mnohem lepší sestavě, než když jsem ho měl dřív. Já tam mám teďka novou desku, mnohem větší operační paměti než předtím. A tohle chci říct, s XPčkama, normálně když jsem hrál Minecraft, tak to bylo vytížení třeba na 30%. Minecraft bez frapsu, bez ničeho. Třeba procesor na 30%, jo, pohoda, ještě mi tam běžel Skype a takový blbosti. Teďka tady Minecraft bez zapnutých frapsů vyžere procesor na 97%, se mi to ukazuje. Tak já nevím, jestli s tím je něco, že třeba tam běží teda něco na pozadí, nebo jestli opravdu, nebo jestli se Minecraft 1.7 je nějak náročná. Fakt nevím, tu korunu toho stromu už vykazovat nebudu. No, ono máme 30 FPS, ono to ve finále, já mám teda teďka jakž takž těch 30 FPS, ale ono to ve finále bude úplně stejný, protože stejně, vlastně já můžu mít teďka mezi 25 a 30, protože to ve finále stejně jedno, protože můj renderovací program renderuje ve 25 FPS a ne ve 30. Jo, ale já mám teďka těch sedmičky, takže bych mohl zkusit ten Windows Live Movie Maker. Nemohl zkusit, já zůstávám při starém a osvědčeném Corelu. Tak, my si uděláme dřevěný krumpáč. Počkat, tohle to musíme trošku tady přeházet, tak. Možná bychom, anebo já hned tady takhle kopnu a nakopu nějaký stony, ať máme rovnou prostě nějaký základní materiál, nakopu jich, já nevím, dokud nedodělám ten krumpač. A možná bych si to mohl utábořit i na první noc. No a jo, můj server teda běží, to už asi všichni víte, kdo nějak tak jako sledujete moje videa. Můj server běží, jo, funguje. A jo, já jsem si překlik, tak. Možná bych mohl jít natěžit pak nějaký maso, aby jsme hned nezemřeli první noc. Až se mi tu nastaví spawn point, no. A je pak budem pokračovat dál, protože to už si postavil si neměl bourat, jestli si to nějakou udělám. No. O čem jsem mluvil? No už nevím, to je jedno. Já teďka k Vánocům, jak jsem dostal novou desku, k Vánocům a nový mikrofon. Doufám, že ten zvuk je teďka o poznání lepší než toho starýho. Takže jak jsem dostal tu novou desku, tak jsem tam konečně mohl zapasovat 5.1 zvukovou kartu. Hleďte se, 2 roky se mi doma válely 5.1 repráky, 5.1 zvuková karta, ale protože moje deska prostě neměla PCI, tak nazdar vole, nikdo se tebou nebaví, prostě ne, nebudeš mít 5.1. A takže teďka už mi konečně teda hraje všech 6 repráků. Předtím hráli jenom 2, když jsem to měl do té 2.1 karty, teda 2.0. No a takže to je super, jo. No a jak co bych vám ještě teďka tady řekl. Jo, natěžíme půl staku. Jo, že se teda strašně jako divím tady. Jo, a jak jsem přendával procesor z jedné desky na druhou, tak jsem nějak neuměl odhadnout množství teplovodivé pasty. Dal jsem tam půlku té injekční stříkačky, jakoby. Takže já se bojím, jestli teďka ten počítač nepřehřeju, ale ne, to bych neměl, to by nemělo, to by mělo být v pohodě. Tak, jo, my nemáme torčky, haha,
Tak ale... Tak musím si ho nabrat nějaký dřevo, abych mohl vypálit černý uhlí. Tak já si tady vezmu nějaký dřevo, jedno, dvě, abych si mohl vypálit čarkoula. A... aby jsme měli nějaký základní torče. To je takovýhle začát... Tady to začátkování to nemám rád prostě na Minecraftu, takovýhle... Jako samozřejmě patří to k tomu, jo, ale... Očkejte, já nemám asi brightness bright, že jo mám, aha, mně se to nic dá nějaký tmavý. Tak můžu si změnit spektra na monitoru, ale vám to nic neovlivní. Tak, tik. Tady chceme pec. Výborně, chceme je dvě, víte co, jo. Tak. Tady si plácem pec, upečem si teda nějaký tady dřevo. Ať máme dřevěný uhlí, no, konečně se nám to tu trochu osvítilo. Tak já zatím budu těžit teda nějaký, ještě tady cobblestone, zatímco budeme jakoby pokračovat a uděláme si kamenný nástroje. Výborně, štěk, to je to poslední, co jsme chtěli. A já asi udělám to, co jsem dělal ve všech Minecraftech, já si upravím defaultní texture pack, já si tam dám vlastně starou texturu štěrku a už máme dopečeno. Protože mi se tady ta nová nelíbí. Hele, čarkoul má taky novou texturu. To mi to docela dost uniká. Tak, tady si, jo, nám tady utekly styky. Tak, nakoupím si teda ještě nějaký koblík tady. No, ať. Tu mám nějaký světlo, ať vy vidíte, ten, v tom YouTube je to pak tmavý. Nějak mi to pro, nějak se mi to asi blbě rendruje, nevím. Tak, ještě si uděláme lopatu a meč. Tak, ještě budeme teda potřebovat styky. To úplně nesnáším, lichý styk. Jo, prostě teď já mám tři a všechny nástroje kromě mečů se kraftí prostě ze dvou. To úplně nesnáším, lichý styk. Víte, jak se ho zbavuju? Já z něj nadělám torčky. Nenadělám, dneska ne. Tak, tady dáme dřevo. A konečně sem dáme postel a vyspíme se. Dobrý, taky dobrý. Tak jo. Takže, pane řediteli, kde máme popelníček? Ne, takže tak abychom se měli vydat na nějak asi... Já nevím, přespíme tady tady tam i druhou noc, nebo tady to bylo opravdu jen provizorium, jako... Já se... Budem stavět asi něco lepšího, ale já nemám představu, jak by to mělo vypadat. Jako rozhodně nechci bydlet ve sněžným biomu, jo, ten se mi nelíbí. Ale... zatím nějak nemám představu, jak by mělo vypadat naše budoucí sídlo. Chtěl bych najít NPC villageu, ale... Zase je to ale, no, a u ní si něco vybudovat, nějaký svůj velký barák, ale... Je to prostě najít tu NPC village už je teďka docela těžký, oni se objevují prej míň už teďka než ve starších, jak to říct, ve starších verzích Minecraftu. No a my máme nouzivo jídlo, takže bychom neměli moc běhat a měli bychom, no jo, hele, ty ovce, když je člověk potřebuje, tak sotva sežene ty tři na postel. A teďka, když je člověk prostě potřebuje maso, tak všude ovce, ovce, je, hele, tam je. Ovce. A takže, tak no, prostě všude ovce, když se nepotřebujou. Hele, ona je zrovna půlnoc. No. Co, já nejsem ospalý. Tak, tady nechci bydlet. Hele, co to tále stojí za věže? Se jdeme podívat. Co to je? Jestli zase přidali nějaký nový biom. Já ten Minecraft moc teďka nestudoval teda. Takže jsem... A tohle to vidím po první životě teda. Abych se vám přiznal, abych pravdu řekl. To je z ledu, ne? To víte, že to je z ledu. No a co to teda má jako bejt? Tak počkejte, si to rozkutáme. Zkusíme tady kopnout. Párkrát. Asi nic. Asi je to opravdu jenom led. A co je tohle za biom? Ice Blind Spikes. OK. Tak, rozběh by se, ale není žrádlo. A to je fakt, to je divný, to je,
Výborně, zraňuj se, jo, vole, ne, to je úplně pohoda, prostě zraň se, že jo, když, tak jako zraň se, máš málo hladu, že jo, no, prostě pohoda. No, takže my tady pokračujeme dál teda, potřebujeme najít nějaký prasata a taky, chtěl bych teda najít NPC villageu, ale jako jestli ji nenajdu, tak se s tím nějak smířím. Protože bloudit nějak dlouze po světě a hledat NPC villageu, strávit tím první dva díly se mi fakt nechce. A vidíte, tady se nám projevuje ten render distance normal. Mě to štve. S tím počítačem bych něco měl udělat. A já nevím, proč on ten počítač vlastně teďka má úplně stejnou, dokonce ještě lepší konfiguraci. Takže hardwarem to nebude. Nebo možná, že bych udělal, já nevím, já opravdu přitom, já jsem totiž teďka měl v PC teda tu desku, takže já jsem se tam šíleně bál, abych tam něco neudělal s procesorem, abych tam nedal moc nebo málo té chladicí pasty, rozetřel jsem ji teda po celém tom jeho povrchu, ale dal jsem ji tam i docela jako, no takhle, ono to vypadalo, že jí je málo v té tubě, ale když jsem tam dal půlku té injekční stříkačky nebo tuby, nebo, hele, co to sakra je jako tady ten biom, já to, tohle šlo nějak úplně mimo mě. A vidíte náš krásný hladík, víte jak to pořešíme, my budeme sráči. My budeme mega sráči. Kdyby šel jíst cukr, tak si na něj předělám ty čuprkejny. Ale cukr jíst nelze. Takže my jsme si to právě teďka posráčili a ale furt jsme na tom Ice Plains Spikes. Ne, už jenom Ice Plains. Výborně. Tak, ale stále nemůžeme najít nějaké vhodné místo k ubytování se, protože tady já fakt bydlet nechci. To fakt ne, hele. Tady to je taky nějaký nový biom. Tady to je, vím, že normálně dřív nebývalo, že byly jako vylezlý šutry na povrchu. A hele, co se tu na nás usmívá, hele, kdo se tu na nás usmívá. Uhlí, výborně. Tak, jdem si natěžit. Kapadají taky exp... No, teďka. Ono už je to od 1.3, ale jen tak jsem si toho teďka všimnul, tak jsem to připomenul. OK. No, štěrk, výborně. Potřebujeme nějaký, ne, ale stejně se natěžíme do zásoby. Tak máme steel, potom naplň ten steel. OK, stačí, jenom já jsem potřeboval nějaký zbytečný bloky, kdybych se někam potřeboval dostat, prostě někam vyšplhat. Tak, vyřešíme problém s lichým stykem. A pokračujeme dál, OK. No a ale já jak mám na tom mikrofonu? Já jak mám teďka nový mikrofon, tak on je jiný než ten starý. On je teda lepší asi, aspoň pro mě teda. Já nevím, jestli ten zvuk, z něj jsem ještě, hele, ale taky uhlí, tak ho natěžíme. Ten zvuk z něj jsem nějak extrémně ještě neporovnával, ale hele, tady je taky uhlí a uniklo nám. Zvuk jsem z ní moc neporovnával, ale je o něco citlivější. Takže se na ně úplně nemusím lepit a volizovat ho. Hele, krávy, krávy! A krávy znamenají maso, a maso znamená jídlo, a jídlo znamená život. Tak, nebojte se, to uhlí je v pořadí, nezapomněl jsem na něj. Tak, achievement getting cow tipec. Jsem tipec krav. Tak, típnul jsem tu nějakým krávám život. Výborně. Tak, 8, jo, tak to je akorát na jeden koul. Tak a my si jdeme natěžit nový. Jak potom bych si samozřejmě udělal farmu na krávy, protože to jsou takový strategický zvířata je pěstovat, ty dávají právě kůži, takže nějaký ty příruční brnění určitě se z nich budou dělat, no a dávají i ty beef, takže tak není tu nikde, nemá tu někde poblíž kamarády to uhlí? Nemá? Ne. Tak asi ne. OK, takže my jdeme si pro to, co jsme si dali péct.
docela mě štve deficit železa u nás v inventáři. Už bych chtěl mít nějaký železní ingotky teďka u sebe. Tak, 4 stejky, výborně, přestanem sráčovat. Protože já jsem taky jednou dělal hardcore sérii, myslím, že jsem to i tak dal na YouTube. To se mi muselo plno lidí vysmát. Mě v hardcoreu zabilo to, jako byl jsem to amatér, jo, ale nechal jsem se zabít hladem. Což byl epic fail, prostě to... To jste ještě neviděli. A tenhle biom je fakt divnej, takovej nepřirozený. Tohle to vypadá, jako bych to dělal Word editem. Přesně takhle, tak ty, prostě jak je takový jako do kruhu udělaný. Tak, rozkopem si pec, pokračujeme. K dalšímu uhlí tále a potom... Nějak samozřejmě tohle není vyprava, nebo... Hele, tak bychom se hned tady mohli podívat do jeskyní. Při prvním díle takhle, jo, ale já stále napřed vyšplám proto uhlí, jo. Protože to teďka fakt potřebujeme. Tak, teď se budou hodit tyhle ty zbytečný bloky. Tak, tady si takhle jenom trošku hodíme jeden pod sebe. Hop, hop. Tak, kopem si uhlí, ať máme na torčky. Se můžeme trošku vrhnout do nějakého prozkoumávání tady jenom těch jeskyní teda. Já už taky mohu dělat barák v jeskyni. Uvidíme, jak se nám to bude líbit v různých. Jestli najdeme nějakou NPC village, tak máme rozhodnuto, ale pokud ne, tak to ne, potom no. Tady někde pode mnou bude tráva, jo, tady. Tak. My se jenom takhle jenom nahlédneme, co tady je. Hned tady na nás se usmívá uhlí, výborně, tak natěžíme. Jo, a jak jsem před chvíli začal mluvit o tom mikrofonu, no tak právě tohle mě štve, že já jak na něj mluvím, tak samozřejmě na něj dejchám. V dechu je vlhkost. No a ten mikrofon má takovou železnou mřížku přesto, no a na tom se mi prostě sráží, jakoby, je to vlhký od mýho dechu. OK, tady naše prozkoumávání, velkolepé prozkoumávání jeskyní končí. A tady bychom se tu mohli takhle točit v kruzích, kdybych to zadělal. Potom by mi asi došlo, že už tu jsou torče, že už to asi někdo jednou byl. OK. Tak, já jenom jsem tady vykopat ten level, jestli tady se nad ním na nás něco neskrývá. Ne, neskrývá se tu nic. OK, takže vypadá to, že se opět, nebo jak jsme na tom s dnem a nocí? Špatně, bude se stmívat. Tak. Tady už je zjevné, že se bude stmívat, tak to jdem prostě tady. Někam ubydlet. No, samozřejmě, že spadnu sem. Ještě si říkám, spadnu do vody, to bude pohoda. Ne, vole, já spadnu sem. OK, tak jo, já to beru. Tak, tady se zakopeme. Já vykopávám novou boudu na každý takovýhle přežití. Ještě jedno, takhle uděláme do hloubky. Máme nějaký rudy, co vypalovat? Nemáme, výborně. Takže si tu položíme jenom krafťák. No vlastně ani ten nemusíme. Tak si tu položíme jenom takhle točku. A jdeme spát. Tak, právě jsem si opět zmrvil spawn point, takže teď nesmíme umřít. Teď když umřem, tak jsme v prdeli. Protože, no já bych se z té džungle možná trefil, ale určitě by mi to trvalo díl jak 5 minut, takže by se nám despawnovaly věci. A jinak nevím, proč je džungle takový kritický biom pro mě. Vždycky jsem v ní prostě mýval nižší FPS, ale ne 10 jako třeba teďka. To fakt nevím, co se mi děje s počítačem. Oni ty sedmičky asi taky. No jo.
Novinky si hold vyžírají svoji daň na úkor výkonu počítače. Ale fakt ten procesor tady na mě furt od začátku nahrávání na mě tady furt svítí prostě 100%, tak jako já nevím, co by se z toho, kdyby se mi jako teďka přehrál procesor, jestli by v počítači cvaklo, jako to je v notebooku mým. No jo, to taky, to jsem vám asi neříkal ještě, že mám v notebooku výborně porouchaný chlazení grafické karty. Že prostě já tam mám teda jenom nějakou Intel GMA nebo Intel HD Graphics, to je jedno, já na něm stejně nehraju, ale jako proto bym právě z notebooku běží server. On má docela dobrý procesor a jako výkonově je dobrý, ale prostě já jsem řekl, jo, jak přemýšlí můj notebook. Ano, je to stroj, neuvažuje, nepřemýšlí, ano, všichni mi to napište. Ale jak je to s mým notebookem? Takže, běžet 7 dní v týdnu prostě v kuse Minecraftový server, dva Minecraftový servery z něj běžely, v pohodě, pokračuj. Hrát 10 minut Call of Duty 4 na nejnižší detaily, za 10 minut v něm cvakne a vypne se z bezpečnostních důvodů pro přehrátí. Jo, on má špatně udělaný chlazení grafické karty, takže prostě, když ji jenom trošku začnu zatěžovat, tak na mě kašle. No, takže tak, ale mě to nevadí, já na notebooku nehraju. No a právě to se tu k tomu to se tu k tomu chci dostat. Jestli právě, kdyby se mi teďka přehrál ten procesor v počítači, kdybych tam špatně nanesl tu chladící pastu, tak jestli v něm taky cvakne a vypne se, nebo jestli ten procesor odkouřím. Jestli v počítači necvakne a najednou zacítím spálení. No ale to by asi přestal fungovat, protože vlastně přes procesor prochází všechny ty úlohy toho počítače, takže no takhle, hra, kdyby ten procesor začal, no já, to je sporný, on by se poškozoval asi postup, nevím, no, o tom by se tu dalo takhle dlouze polemizovat, ale teda my pokračujeme, hele, další uhlí, už ho bude mít skoro stak, no skoro, už máme 43, už jsme za půlkou. Je to 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024, 2048, 4096 a dal už to novým. A 8192. A víte, kde jsem se takhle naučil tady ty řady těch číslovek? No, že bych byl nějaký dobrý v matematice, ale pamatuju si to, protože se tady v těch stupnicích dělají operační paměti do počítačů. Tak, nahráváme nejmín čtvrt hodiny, krásně se mi to měří, protože na mě tady vlevo dole, ne, vpravo dole na mě svítí 0,14, takže, tak. Tak, nakonec teda uhlíčko. A jo, a já dneska večer nevypnu počítač, no dneska večer, fajn, tak jo, tak spíš dneska v noci nevypnu počítač, teďka, když půjdu spát a já to dám rovnou renderovat, abych to zítra mohl nahrát. Je, počkejte, že my jsme spadli, ne. Jo, výborně, fakt. Výborně jsem si to vymyslel. Tak, možná vás někoho zajímá, proč prostě takhle hned jak vidím uhlí, tak si ho jdu natěžit, ale uhlí je opravdu strategická surovina a hodí se téměř ke všemu. No a už máme první stack uhlí. Jinak, taky teďka mi to úplně vypadlo, já jsem přesáhl hranici z 500 odběratelů, já vím, že teďka, že už by taky někdo mohl říct, komu to furt spéš, my ti ty odběry ještě seberem, abys už o tom furt nebásnil. Já jenom chci říct, že jsem za to rád, prostě jo, že asi vidím, že moje videa opravdu za něco stojí a to je asi tak všechno. Tak jo. Nebo hele, koho bychom mohli dodělat, ať nám to ať nám zbytečně nezabírá místo, ať ho nikde nevyhazujem. Já ho teda asi ve finále stejně vrdnu do nejbližší lávy, ale aspoň takhle, ať najde použití. OMG, já jsem si s tím hejbnul, ne, nehejbnul. Tak. Jsem taky viděl, že nějaký lidi, jo, tohle to nechcem, tohle chcem, že někdo kraftí sekiru, prostě já ji vždycky kraftím takhle, jo. Někdo ji kraftí takhle. A já si to nenapadlo takhle dělat tu sekiru. Ten chci říct, že jsem si takhle toho všim, že nevím, kdo to takhle kraftil. Někdo jo, a já se na ně úplně koukal,
že ten snad není z naší planety, ale taky každý má svůj způsob takhle v tom kraftění, takhle. OK, takže my bychom si teďka mohli natěžit nějaký oakwood. Dřeva máme teď trochu nedostatek. Máme jenom to tmavý a to je docela ošklivý. To je vyloženě jenom účelový prostě na sticky nebo na bedny. To není na okrasu, z toho něco stavět. Natěžíme si birčový, to se mi líbí ze všech nejvíc, ale jeho málo. Takže to určitě nazbíráme sazeničky birček. Tak, tady taky jdem pro nějaký stromy. Ještě jsem pro to uhlí. Tak, než nám napadají saplingy, nazbíráme si zásoby uhlí. Teda, nazbíráme si uhlí do zásoby, takhle to řeknu. Takhle si zpřístupníme cestičku. Ty, co tak vyžírá ten procesor? Mě by to strašně zajímalo, jako co tam teďka žere. Protože podle mě ten Minecraft tak náročný prostě být nemůže. Já mám Pentium G620, on není to až tak špatný procesor, je to ten Sandy Bridge z té řady. Je to dvoujádro na frekvenci 2,60 GHz, tak já si myslím, že jako to není až tak slabý procesor teda. Že by si rozhodně s Minecraftem měl poradit, ale teď už jsem to říkal, že si s ním normálně vždycky poradil a najednou je to strašný problém. To bude těma sedmičkama, jak mi všichni říkali, jak jsou dokonalí. Vidíte, být konzervativní a zůstávat u Windowsu XP mělo své důvody. Teďka si zase budu muset opatřovat nějakou GTX 760, aby to konečně nějak fungovalo. Tak, načneme se dříví. Vodo, kdybych měl kýbl, tak už si u mě v inventáři. Kdybychom měli strýčka kyblíka, už máme vodu v inventáři. Tak, no, ty ale, to začíná být fakt protivný, jak mluvím na ten mikrofon a jak, když se o to otřu rtama, tak jak je to mokrý. Doufám, že mě ještě slyšíte teďka. Kolik máme dřeva? O, natěžíme nějaký. Tak, sablingy si samozřejmě sebereme a pokračujeme nahoru do forestu. Tak jo, máme nějaký stejky, dobrý. Se hned najíme. Jo, to chci říct, on ten ukazátor toho hladu, on sice, no, třeba nějaký netolik znalý hráč Minecraftu by si teď dal třeba jenom meloun, nebo jeden ten srpeček toho melounu, nebo jak to říct, jeden dílek melounu, aby prostě zahnal, aby jsme taky tady mohli nazbírat tady ty trávy, sídy, aby prostě zahnal jenom tu jako polovinu, ten malinký ten hlad, ale on, ten ukazátor toho hladu, on pokračuje ještě, on jakoby má ještě prostě tak, že když si dáte meloun, tak za chvíli už budete zase prostě se krmit. Když si dáte ten steak, tak to zase po chvíli po vás nic chtít nebude, protože se vlastně jakoby dokrmíte až za hranice toho ukazátoru. Tak a co jsem teď chtěl? Já jsem chtěl jít do toho forestu, jenže jste asi mohli si všimnout, že jsem tady opět spatřil uhlí. Teď máme docela dost uhlí, ale nouzi o železo. Pak budu muset jít na těžbu. No to samozřejmě natočíme. To hned zítra, jak dám nahrávat video na YouTube, tak pokud budu mít náladu, to hned budu natáčet další. Ale tady se mi bude takhle sekat ten počítač, tak nevím, nevím. Jo a včera, jak jsem si taky měnil v tom počítači prostě celou tu desku, tak dokonale vím už prostě, jak vypadají dnešní procesory. Jo, jak vidíte třeba na těch fotkách, Intel i7, Intel Core i7 nebo Intel Xeon, jak to ukazujou, ten procesor tak vypadá jenom z části, jak to říct. Prostě já jsem čekal, že když, jinak začnu. Na těch reklamách prostě všude je takový ten, když tak řeknu, stříbrný čtvereček, jo, jako procesor a je na něm velkýma písmenama napsáno prostě sitě, je na tom čtverečku stříbrným napsáno
třeba Intel Xeon, jo, nebo Intel Core i7. No, já jsem vydal procesor z počítače teďka, myslel jsem, že tam na mě taky vybavne takovýhle nápis Intel Pentium. Jo, depa, je tam malým, slabě zřetelným písmem napsáno prostě celý název procesoru. Já neříkám, že je to špatně, je tam napsaná frekvence, počet jader a socket, myslím ještě, ale ne, nevím, to už, nevím, já jsem to moc nevyčítal z toho, protože u mě, ono to bylo fakt blbě čitelný. Tak, opět se tu zakopeme a přespíme. Tak, máme něco, co bychom chtěli vypejkat? Nemáme. Já jsem vyhodil uhlí nějaký zbytečně. Tak. Vlastně já to tady už ani nemusím takový velký kopat, když vlastně stejně to nepotřebujeme. OK. Super, super. Výborný. Tady si ještě vykopneme jakoby takhle jednu do hlubiny, abych tady mohl plácnout tu postel. Tak. Skopem postel, vezmeme torčku a jdeme. Časně ráno vyrážíme na těžbu dřeva. Ale zdá se mi to, nebo tady náhodou byl... O, jak jsem tohle mohl přehlídnout. Odteď mi říkejte uhelný králi. Nehleďte se, nebyla tady náhodou birčka. A vysvětlí mi, nebo bříza teda, já tomu říkám birčka, ale vysvětlí mi někdo, proč tam byly oukový saplingy? Dubový teda, no. Pro čecháčky. Ale já stejně nechápu, jak někdo může mít Minecraft v češtině. Teď ten font je ošklivej. Počkejte. Že by změnili font. Že bych začal mít Minecraft v češtině. Ježiš, ne. Tak to ne, já to totiž znám všechny tady ty názvy znám v angličtině. Tak to opravdu ne, ale dřív to bylo právě tady ten hnusný font v tom byl a ten se mi vůbec nelíbil. Ale já jsem zvyklý na angličtinu, takže já si tam do English US. OK. Stejně, ten Minecraft v angličtině prostě je to takovej originál, vždycky byl v angličtině, tak nevím, proč bychom tam měli dávat češtinu. A to mě teďka docela udivilo, že je to teda v tady tom fontu. OK, to jsem nevěděl. Ale stejně, on jim to překládal nějaký Google překladač, to určitě nemá jako Minecraft nějakou českou pobočku, to vím, protože něco jsou tam napsaný totální hovadiny někde, jo. No, já bych to viděl teďka, že budu ještě nějak tak... Hele, tady je vstup do nějaký jeskyně. Jeskyně jako zmrt. Tak. Budeme si teda... Ještě na to těžit nějaký birčkový dřevo, jen tak pro případ, že bychom chtěli stavět něco okrasného, já si nedělám rád podlahy. Ale taky samozřejmě natěžíme tak oukovýho, chci dneska natěžit tady. Já to jako těžím jako džunglovej strom, ten se taky těží od hora dolů. Tak jo, no toho máme docela dost, toho birčkovýho, ono je to docela... Ač se to nezdá, tak je to nedostatkové zboží. A ono má normálně i na serverech vyšší cenu než to, než... než to oukový dřevo, prostě mu tam přidělují vyšší cenu. Ne o moc, ale prostě o něco, jo. A já nejsem moc velký zastánce na serverech... čím se dostáváme k tématu servery prostě. Já teďka budu mluvit jako hráč, prostě za hráče, když si něco chtějí hráči mezi sebou prodávat. Já nejsem nějaký velký zastánce toho systému těch dolarů a takový, možná protože že to nějak, nevím, podle mě to do toho Minecraftu nepatří, protože podle mě se vždycky platilo v dia, teďka bych teda přešel na emeraldy, když tam jsou vyloženě od toho účelu jako placení, teda vesničanům, jo, ale průrva, ne, no, sem se pak podíváme, no a vlastně proč ne hned, počkejte, zaděláme vodu, no a mě to... Já teda, jakoby druhej, plugin master mě teda na server ukecal, ať tam dám
pluginy, kterým jsem se já od začátku vyhýbal, což jsou Essentials, Permissions a právě ještě něco na ty přiteplený, hele, co tam nás usmívá, železo, na ty přiteplený, počkej, co to je, na ty dolary a na ty různý peníze, tak to jsem si jako říkal, a co to tady svítí, tady je, lava, lava, lava. Ale to nám tam asi sledí to železo, ne? A proč je tady obsidia? Jo, protože jsem stýkala voda. Tak. My si natěžíme želízka. Jo, a... No, už jsem asi... Už nevím, o čem jsem mluvil. Jo, a tady to železa hojnost. Tak. Ještě tady se takhle přikrčíme. Tak, tady si natěžíme taky železo, protože to je opravdu nedostatková a velice potřebná surovina. Tak sledujte, jak nám je takhle vyletí tam teď. Jo, to by prosakovalo láva, to nic. Víte co, já si udělám F3, F2 a vyfotím si souřadnice té lávy. Kdybychom náhodou potřebovali lávu, a ti tu máme. Tak a tady už si budu muset vzít asi na pomoc hlínu. Čekajte, tady, jo, tady už jsem to asi vytěžil, to jedno, ty železatále. Takže já si tady takhle beru na pomoc hlínu, protože gravel by mi v tuhle chvíli moc nepomohl. Tak, ok, natěžíme železnou rudu. Železnou rudu, ne železo, abych byl přesnější. Jo, 9. Není to zrovna moc. To opravdu není. Jinak, ano, sice nemám žádný barák a už vyrážím na těžbu, ale prostě já chci využít tady ty jeskyně, jakože hned jsem tady narazil na jeskyni a docela rád těžím takhle v jeskyních, tak jsem si řekl teďka, že... No a já tady už budu muset slítnout. Nebo moment, nebudu. Nebudem pokračovat tudy. Tak. Tady ta jedna chodba končí, nemá tu žádný pokračování, teda asi. Budu hádat. Nemá. Tak. Děláme nějaký torče. Tak, au. A jdeme sem. Musíme to tu nějak pořádně osvětlit. Se nám tu nic nespawnuje, ať tady taky trochu vidíme. Ty, a nechtěl bych potkat Endermana. Oni se teda spawnují málo, ale stejně, jak už jsou silnější, tak prostě já už se mnohdy stalo, že mne vykosil Enderman. Tak, tady je ještě železo, tak to taky vytěžíme. No, uhlíčka začíná mít pěkný zásoby, ale samozřejmě nikdy není dost. Uhlí nikdy není dost. Tak za chvíli nám dojdou zásoby jídla zase. Já přemýšlím, jestli pokračovat v těžbě, nebo jestli jít nahoru a natěžit si to dřevo, nebo tak, nebo pokračovat tam, protože tam byl fakt pěkný ten les teda. Počkejte, tak já si tady teďka natěžím uhlí teda. Jo, jenom jedno. Podívám se, kam vede tohle. Pořád tak vím, kde jsme a nějak bych ještě trefil. Jo, OK, to se tady rozbočuje. No tak. Dáme si tak torčí. Tak, ať nejsme, ať nás nevyrušuje deficit torčí.
v našem inventáři. Tak zadáme si vodu. A, hleďte se. No, já jsem přehlíd uhlí, no, že jste mi to neřekli. Vidíte to? Nepřehlíd jsem tady taky něco, ty. Nejsem nemocnej. Jaký jsme vejšce? 29, cože? No, vlastně tam byla taková... To bylo něco na způsob propadliny, no. Tak dejme tomu, no. Jsem myslel, že jsme teda vejš, jsem měl napadlo, že budeme takových 50, nebo tak nějak. Ale tady už se zase zvedá, takže to si nevybereš, jo, ono to jde furt nahoru dolů. Jinak úkoly dnešní díle jsou asi jasný, musíme si najít nějaký ubytování, kde se jako už nějakou dobu usadíme a tady teda dotěžit tuhle jeskyni, když už jsem ji našel. Výborně, udělej si tu zub, když tady vedle máš schod, výborně, jo, prostě Wasserfallogix. A tady ty jeskyně jsou fakt rozlehlý, to se mi líbí, ale... Bohužel já teďka nemůžu vytěžovat celý, a pěkně to štve. Čili a tady se to navazuje na tohle, jo. Tedy bychom měli nějaký budník, prostě měli bychom čas, někde bychom bydleli, a já bych se tu mohl klidu vytěžovat, to by bylo super, ale my prostě, jak ještě nemáme nikde budník, tak mě to štve. Vytěžíme uhlí, vytěžíme velmi strategickou surovinu. To nesnáším, když toho sjedu prostě před dotěžením, jako by před poslední už tou prasklinou. Jelikož máme stejně všechny naše věci u sebe, nenecháme se tímto jaksi zaskočit. Tak, a víte, co já už bych udělal? Tady takhle plácnul tu pec a prostě bych už dal 8-16, no tak v nejhorším teda ještě přiložíme, no. Vyrobíme si železný krumpáč teda už. Už si pojedem železo, ale... Jaký jsou tu vlastně? Jo, pravda, ono teďka, když si to takhle dám, tak se to pauze, to není jako multas. Je. Počkat, a kudy se vracíme? My se šlo tudy a potom tále a tam. Jo, jo, vím kudy. Stále mám ponětí kudy domů. Já už to druhý uhlí vyndám. Taky nechápu, tady to už jsou nějaký jako přednastavený enchanty, to plus 4 attack damage a tak, nebo... To jsem nějak nepochopil, proč to tam jako je. Co tam teďka udělali za novinku, že prostě... Jako nějaký attack damage i na krumpáči a je to na všem, i na dřevěnej sekirce. To je, vím, tam je plus 3, když to vemu z kreativu. Jak to tak dobře, vím, já mám asi všem jasný, že hodně používám Word Edit na serveru. Hleďte se, tenhle jeskyní komplex je fakt hezký, ale já bohužel nemám čas ho tu celý vytěžovat. Jaký je bol? Jo, 12. Mě tak teďka zajímalo, jaký tu je jako světlo v místě, kde teďka jsem. Tohle se bude renderovat číleně dlouho. Jo, hele, to se vás chci zeptat. Mnozí z vás, mých diváků, jistě mají také Windows 7. Mám Windows 7 Ultimate, ale myslel jsem si, že jeho součást, já jsem strany celou Windows 7 Ultimate, myslel jsem si, že jeho, mylně jsem si myslel, že jeho součástí je i Windows Live Movie Maker, já ho tu nikde nemůžu najít. Jestli fakt není jeho součástí, tak mi to napište, prostě tohle to mě fakt zajímá, to mi napište do komentářů, jestli teda ho tu najdu, nebo jestli ho mám nějak stahovat, nebo jako co a jak.
Protože já bych ho teda asi možná používal místo toho korelu, ale no nevím, nevím. Nevím, nevím. Jinak mám nějaký úplně teka sexy mikrák, jo, s pozlaceným konektorem, nějaký Trust Stars. Tak doufejme, že mě dobře uslyšíte, ale stejně zatím nejlepší zvuk z mikráku, co jsem kdy měl, tak měl mikrák, po domácku upravený mikrák z Teska za 70 korun. Jsem tam jenom něco předělal a prostě v pohodě, takže jak říká Nejfake, nemluvte do brambory z Teska za 70 korun, nebývá vždy pravdivé. Třeba já jsem doteď veškerý svoje videa natáčel s tím mikrákem. To byl nějaký za 70 korun z Teska, já jsem ani nevěřil, že to bude fungovat. No, ono teda jako bylo tam s ním slyšet strašně prskání moje, když jsem tam něco říkal. Takže jo, takže ještě tady ty jeskyně, ještě bych se mohl podívat trochu sem možná. Bylo tam strašně slyšet jako prskání, tak jsem na to nasadil Molitan, to problém vyřešilo. To je vlastně veškerá domácí úprava, ten mikrofon klidně někomu dám. Jestli ho někdo bude chtít a tenhle ten bude dobrý, tak já ho klidně někomu... co to tam... What the fuck? What the fuck? Co dělají kytky? Co dělají žlutý kytky v podzemí? Jo, jak jsem říkal, jestli někdo projeví zájem o můj starý mikrofon, já mu ho klidně dám. Protože... vlastně... ten mikrák... je... dobrý. Ale nejlepší... já ani nevím, proč jsem si pořizoval tenhle, možná protože jsem chtěl novej. Jo, tam už to vytěžovat nebudu, já musím teďka vylézt na povrch a zajímalo by mě, jestli je den nebo noc. Tak počkej, proč tu máme tu jednu hlínu? To tady klidně můžeme zahodit, ať nezavírá. Ne, zahodíme ji do té lávy, to bude efektnější. Ne efektivnější, ale efektnější, mezi tím je dost velký rozdíl. Efektivní je něco, když například efektivní likvidace odpadů, když spálíme jednoduchým způsobem hodně odpadů a má to nějaký, vlastně je to jako, je to, má to nějaký viditelný efekt, co se týče třeba, nebo já nevím, prostě, že efektní je něco, když je tam nějaký efekt jako estetický a efektní je něco, ne, efektní je estetický efekt a ne, já o tomhle tady nebudu polemizovat, protože vím, že bych to řekl blbě, jakože, nebo ty na to se někoho zeptám, na to se zeptám někoho, nějakého odborníka na český jazyk, i když stejně většinou tady tu pozici zastávám všude já. Tak ok, tady je to nevytěženo. Fuj, já se lek. Takže uděláme si takovýhle útvar z koblíku, jo, že to není vytěženo. Bych prostě věděl, že tady jsem nic netěžil, ještě moc. Tak, máme nějaký základní zásoby železa, s tím se na nějakou dobu obejdeme. Jo, a venku je noc, výborný, výborný. Takže já si vykopu. Hele, se to mám ale štěstí, co? To mám ale štěstí, teda to vám povím. No, no double štěstí. Teď kdyby tu nade mnou byl nebo někde poblíž by byl cobblestone a u mě by byl někde dungeon. Ale zatím jsme nepotkali žádný potvory. Možná to bude tím, že se na každou noc vždycky vyspíme. Tak jak podlouho můžu natáčet? Hodinu? 3/4 hodiny? Možná. Tyjo, to zase vyžere místa na disku. Bude šílenýho místa na disku. Ale ten Minecraft, jak jsem teďka koukal, že natáčí programem OBS, Open Broadcaster Software, a to nějak já jsem nepobral, jak nastavit. Hleďte se, vzhledem k tomu, že už tu procesor zatěžuju nějakou hodinu na 100%, tak si myslím, že asi problémy s chlazením nemá. Ovšem, může to být pouze má mylná úvaha. Ale jako... když zatěžuju obě jádra na 100%, tak to asi už opravdu... jo, a mám opravdu v tom dvě jádra a pokud vím, tak to nepodporuje ten... já bych teďka neříkal kraviny, abych neříkal píčoviny. Hyperthreading, ne, to je něco u operační paměti. Prostě to, že to udělá
že když máš dvojjádrový procesor, tak se ti jeví jako štyr. Že to nějak dokáže rozdvojit ty jádra, jakože nevím ani k čemu to je. Dobrý. Tak, dobrý, máme tady línu. Počkej, hlínu? Ne, nemáme tady hlínu, tu už nemáme, tý jsme se právě zbavili. Tak uděláme si takhle schůdky. Zas bych někdy mohl udělat LPčko z Minecraftu PE, co byste tomu řekli? Jo? Brali byste? Já bych se mohl na to někdy podívat zase, na ten Minecraft mobilu. Ale mě štve, že já když natáčím ten mobil, takže mi furt z toho sklouzává ruka, když jste to viděli, ne? Že prostě mi pořád padala ruka. Jo, máme den, dobrý. Vytěžíme si nějaký základní stáček dřeva. Já nevím, že to sták, já říkám jenom stáček jen tak. Tak, ale docela bych chtěl narazit na Roofit Forest, nebo na Birch Forest. To je nový biom, který já jsem ocenil. Jak Roofit Forest, tak Birch Forest, prostě... V jednom jsou samý brčky a v jednom jsou takový divný stromy a rostou tam ty velký muchomurky, který vyrostou, když na houbu kliknete bone mealem. Budeme mít skoro hotovou sekiru. Ale už jenom jeden zbývá, tak to tu někde do něčeho sekneme. Tu sekneme někde do něčeho a... Máme přesně stack dřeva, výborně. Tak, tady to si asi... No, jde k čemu zase? No, k čemu, k čemu? K ničemu. Později možná nějakou výzdobu. Hleďte se, máme prvního kandidáta na dobrý místo k... Wow. Takže tady je průrva vlastně a... Tady je teda les poblíž, to je taky hodně strategický. Já začínám přemýšlet, že vím, kde se ubydlím. Tak teď máme velkýho kandidáta na místo k ubydlení. Tady je to fakt pěkný. Tady je to takový tichý prostě. Tady teda to je rušivý věm, tady ten stone, to bych pak šel někdy pokrýt hlínou, ale jinak tady je to pěkný. Takže já bych to viděl tak, že půjdeme vytěžit to uhlí na ten stone. A potom se to dál nějak bude odvíjet. Tady bych asi začal stavět barák nějaký základní, protože tady mi to přijde fakt hezký. Já teda vylezu na kopec a rozhlédnu se. Co ještě teďka? OK, úplně normální, víte co? Takže vylezu na kopec, abych se rozhlédl. Vidím město veliké, jehož sláva hvězd se dotýká. OK, to tím jsem chtěl říct, že tady začneme stavět. Nebo já nevím, teďka se fakt už rozhlídnu. Ježis. Oh, oh, prasata! Oh, no, ne, to je neúsporné. To je neúsporné. Na tom bychom ještě mohli prodělat. Jinak tady je šílený množství uhlí. Nazdár. No, ty taky pojď, no, mě je to líto, já vím, jak se s tím musíme srovnat, no. Hajá! Tak. Bůz, vole. Tak, 6 čunek. Not bad. No jenže já jsem si je mohl nalákat, ale zase nemám obilí. Nemohl jsem si je nalákat. Ne, ale na obilí jdou krávy, ne? Já nevím teďka, tyjo. Teď jsem začal pochybovat. Jenom tady si zničíme teda ještě nějaký tady ty. My jsme měli seedy. No,
Já jak tu na to, hele, tady je nějaký vstupné, to je jenom voda. Jak tu tak koukám na ten ukazatel toho běhu procesoru, tak si myslím, že když tu ten procesor už hodinu, teď je to určitě už hodinu nejmíň, běží na 100% vytížení v obě jádra, takže asi bude zdravej a že tu chladicí pastu jsem tam nanes dobře. No i když ono to chladí prý i bez ní, ale akorát ono to zlepšuje o 50%. Jsem se zase nedávno dozvěděl. To je fakt nepříjemný, ta vlhkost na tom mikrofonu, jak se tam sráží. OK, a já bych teda začal tady něco stavět, ale počkejte, nám se tady vles do nějaký jeskyně. Tak tady bych začal. Takže vykácíme to tu. Tak, tady. Počkejte, mi něco svítí na ruce. Tak, jdem to tu vykácet. OK. Jo, krafták si tu položíme. Proč vlastně dělat to, když můžeme vlastně si urobit už takhle. Moment, srovnal si mikrofon. Tak. Jdem teda vykácet tady nějak tohle místo, já to tu nějak zarovnám. Potom, no a uvidíme, co z toho vzejde potom, to by mě... Víte co, tak já, ne, já teďka netípnu nahrávání, protože se bojím, že už bych ho nenavázal. Že kdybych ho zapnul, tak už se mi tam zase skočí 10 FPS a už nevím, co by se stalo. Jo, za chvíli bude zapadat slunce, měli bysme... Někdo mi řekl, že ta moje grafika, ta co tam mám teď, ta Nvidia GeForce GT 420, že je pěkně na nic, že je prý pěkně ultra slabá. Tak jsem mu tam aspoň napsal. Still better than Intel GMA. Stále lepší než Intel Graphics Media Accelerator. To jsou snad nejhorší grafické karty, co se dneska vyrábějí. Integrovaný. Jo, prostě nikdy s integrovanou grafikou si nic nezahrajete. Jsem měl nějakou Intel HD Graphics Family tady, vím, že a strašně jsem se u toho navstekal, když jsem si chtěl zahrát Minecraft jenom, jo. Na nejnižší detaily nějakou betu 1.9. Nebo 1.8. Ne, beta 1.9 nikdy nevyšla vlastně, takže to byl Minecraft 1.0 nebo beta 1.8. To čumíte, co? Co to vím? Všechno. To vy nevíte. Ale betu jsem hrával na pre-releasech. Jako betu 1.9, takže já jsem betu 1.9 hrál, sice jenom pre-release 4, ale vím, že tam už byly úplně všechny věci z ní, že jako takhle, Minecraft beta 1.9 rovná se Minecraft 1.0, jo, ale to bylo úplně stejný nakonec. Měla být 1.9 a pak byl ten Minecon a Notch oznámil, že vydá současně s Minecon prostě první plnou verzi Minecraftu. Já jsem to teda správně pochopil v těch všech podáních, v kterých se mi to donášelo. Měl bych si tu vytvořit čestku možná, už jako na nějaký suroviny, takhle. Jo, ten si teda vyděláme tohle, nebo ne, vyděláme, prostě dáme pryč. Ten letět ale někam nahoru a pak te, a bouchnu tam dřevěnou sekirkou a pak tady zmáčknout s ní pravý tlačítkama a napsat lomeno lomeno set nula by bylo mnohem jednodušší, ale když už si jednou jedeme ten survival, tak je to trochu survivalistické. Survivalistické. Nebo jak to říct, to slovo. Oni trolujou kytky. Teda saplingy. OK,
OK, takže tady jsem se teda jak. A já teďka asi. Počkejte, ono už zachází slunce, co? OK. Takže. Já jsem takhle zavrtám. Už jenom prostě pro postel si to udělám takhle díru. Ty, ale tohle by mě mohlo zabít. Pro jistotu, pro jistotu. Jsem viděl něco, že to může zabíjet takhle, a to bychom byli pěkně v hajzlu. Jdem ven a jdeme pracovat na našem novém domě. Tady ještě dáme takhle línu. A já si tady teda teďka už nějak tak položím furnejsu a už dám nějak vypéct suroviny, ať už začneme. Takže dám tohle a tohle. A tak si tady vytvoříme čestku. Jo, teďka jak jsou Vánoce, mají čestky taky novou texturu. Tak a do ní si naházíme dříví a... No, já to zatím nebudu nějak třídit, já tam naházím úplně všechno. Pak si vezmu, co budu potřebovat, takže... budu potřebovat teda... nic z toho. Jo, budu, ale ne z toho přímo. Počkejte, vezmeme jabka. Budu potřebovat jedno železo. A na to budu potřebovat už sticky. Tady máme to užitkový dřevo, výborný, tak... Ono opravdu není k ničemu jinému dobrý, mně se to dřevo nelíbí, to tmavý. No, přesně, jsem to měl vypočítaný. Už jsme kopnuli a už se nám vykašlala se teda lopata. Mikrofon teďka, jak si na ně stěžuju, tak je to furt lepší než mikrofon, jsem si nedávno koupil od jednoho kluka. Ten, on ten kluk kouří, ne? No a mně nedošlo, že když kouří, tak mu to táhne z držky. No a že s tím asi mluví na ten mikrofon a že ten mikrofon měl to stínidlo vůči tomu, aby tam bylo slyšet to prskání, ne ten molitan. Takže ten molitan načuchli cigaretovým kouřem, mně se do toho nechce mluvit, protože je to šíleně hnusný, jenom prostě jako vědět, že nějaký prostě ten cigaret je kouř toho táhne. Je to pěkně hustý. A už natáčíme opravdu teďka natáčíme už nejmí hodinu. Já jsem si předtím nebyl jistý, tak teď si jistý jsem. Protože už je 00:55, tak to bude 1 hodina ráno. Tak, bříza nám takhle, nechtěl bych spadnout, by zkazil den. Bříza nám krásně lítá. Takže já bych si tu ještě takhle dorovnal ten pozemek. Nebo ne pozemek, no nebo jo, pozemek. Je tady takový ukázkově rovný. Takový až skoro nepřirozený. Rozkopal jsem tu postel. Nerozkopal, výborně. Ještě, že vím, kde jsem to měl, tak já si tam takhle, kdybych náhodou někde chcípnul, ať prostě hned. Huh, problém. A tady, to je dobrý. Ale se, kde ta postel teda je, když není u mě v invent... Jo, ona je tady. Tak tady jsou když tak náhradní ovce, takže... Když tak pohoda.
sebereme ještě saplinga. A... No jinak teďka vám vlastně už nemám moc to jako říkat teďka, protože teďka už se jenom tady kope, no ale už se pustíme teda do nějakých základů toho baráku. Tak, já bych si představil, že to bude nějaký jakoby... Já zkusím postavit repliku toho hotelu, co máme u nás na serveru teďka. Takže, tady si teda pro tento účel teda hned tady vykopeme. Jo, takže máme si nějaký jídlo. Abych neměl hlad, aby som nebol hladný, jak by řekli Slováci. Tak, aspoň takhle dlouhý, no a nějak, teda aspoň takhle jako by prostě do hloubky a nějak předěláme to tady takhle. Jo, ale tohle z toho by bylo jako by teda moc krátký tam, takže já ještě musím tady kousek ukopnout, takže ještě skopem tady tu břízu. Skácíme teda. Já mám zaplej mikrofon celou dobu. To by zkazilo den, kdybych měl vyplej mikrofon, tyjo, to by tak nasralo. Jo, už je to zjistitelný, jak je ten mikrofon vlhký, už je to zjistitelný i normálně prstama. Dotekem prstů. Takže už musí být fakt jako jo, fakt vlhký, ale pořád je tam ta bříška, není. Žádný elektrický zařízení tím nespojím. Arius, Arius, já prvě jdu dělat železnou lopatu. Dobrý, proč ne, že jo? Dokončíme to z druhé strany. Ještě to vám teďka vyprávěl. Jo, jeden člověk, jeden z fanoušků se mnou furt chce natočit Fragmenty Asked Questions. A prostě furt se mu to sere, už jsme to natáčeli dvakrát. A napřed se mu tam podělilo, jo, něco se mu tam podělilo, že nenatáčel můj zvuk, teď se mu to stalo zase, tak jsem mu řekl. Heleď kámo, pořiď si kvalitní počítač a pak můžeme něco natáčet. Nebo ne, to jsem neřekl, to jsem si myslel teda, jo. Ale... Měl by si pořídit kvalitní počítač, no. Tak on tam ještě vběhla máma. Prostě natáčím a vběhne mu tam máma a za něco ho brutálně zjebe. Už ani nevím, co to bylo. Tady dokopneme to až nakonec. Zničíme pak tenhle strom. Co to? Co to sakra bylo? To tu na mě bylo nastražený, vole. Tak, radši. Tak, já to teda ještě prodloužím. No, tohle to už je takový... To už bych to se krátil. Tohle je podle mě ideální rozměr. Co myslíte? Já to takhle, tady budou ještě zdi, jo. Tohle to není obvod zdí. Tady to. Tady už tohle je obvod jako vnitřku. Zdi budou tady takhle. Zdi budou takhle přímo při tom, jo. Tak, tady pokácíme tohle. Ale jakož máme dřevo docela dost, tak já myslím, že bychom mohli udělat nějakou krásnou dřevostavbu. Ten srub teda. Tak. No, tak. Pro tenhle díl už se asi rozloučíme. Udělali jsme toho celkem dost. Našli jsme si místo. Natěžili jsme hodně surovin. Už máme takový prostě základní něco pro přežití. Neskazíme to, jo, no.
Takže já bych se s váma rozloučil pro tenhle díl, jo. Mějte se pěkně, hrajte Minecraft, jo. A sledujte moje videa. Jestli se vám video líbilo, tak dejte palec nahoru nebo odběr. No a já se s váma loučím, takže zatím čau.